Stop, stop, stop. Ještě než začnete psát, že intra zase měním jako ponožky, tak bych vám chtěl říct, že všechno vlastně, co se na tom kanále děje a jak to měním a takhle, je přece jenom moje věc. A stejně si myslím, možná někteří z vás budete souhlasit, že to chtělo nějakou tu změnu. Přece jenom koukat několik videí v kuse na to stejné intro už se mi nezdálo úplně vhodný, tak tady máme další od strašně šikovného grafika Dandise. Tímto videem bych mu chtěl poděkovat, pokud vás zajímá hudba, kanál grafika a takovýhle věci, tak nezapomeňte mrknout do popisku. No a teď si užijte zbytek toho intra.